Antonie Hegerlíková, laureátka státní ceny, recitovala úryvek Nezvalovy básně Zpěv míru. Českou stužkou představil před nabitou puškou svou vlastní skrvácenou tvář, zpívám Zpěv míru. Aby se Paříž, Praha, Řím, vychrem jenž od bikiny věje, neproměnili na Pompeje a New York nevzlít k pohoří. Zpívám Zpěv míru. Zpívám Zpěv míru. Za nimi jsou trosky měst a lidských prahů. Však ten, kdo zachránil nám Prahu, je dosud mezi živými. Zpívám Zpěv míru.